Ale jak ta est, Pajvidlák 18. února 2024. Přípravy skončily. Dnes v noci nastartují zemědělci svoje traktory. V pondělí nad ránem se k ním přidají příznivci, kteří je chtějí podpořit v konvojích osobních aut. Do Prahy přijedou ti, kteří chtějí protest podpořit. Odboráři připraví program na Malostranském náměstí a všichni se tam na Malé Straně v odpoledních hodinách sejdeme. Požadavek na odstoupení od Green Dealu zazní vedle požadavků odborů na spravedlnější zacházení se zaměstnanci. Na webu My zemědělci jsou vyvěšeny aktuální organizační pokyny a program celého pondělního dne. Mimochodem, peklo zamrzlo. Dokonce i ČMKOS podpořila požadavky zemědělců. Protest neorganizuje žádná politická strana, ale mnoho opozičních stran vyjádřilo protestu zemědělců svou podporu a přijdou na Malostranské náměstí, aby se tam potkali se svými příznivci, kteří se chystají přijet ze všech koutů republiky. Za posledních 14 dní se toho podařilo fakt hodně. Protest se dostal do mainstreamu a myslím, že nikdy nebyla kolem českého zemědělství tak široká veřejná debata. Velká média tentokrát už nemohla mlčet a dokonce i v baště liberálů na Novinkách se ukázalo, že v anketě má protest zemědělců většinou podporu. Sociální sítě zaplavily obrázky, videa a výzvy a samozřejmě i vztek a odsudky. Na Alternativně snad nebyl nikdo, kdo by se k traktorům v Praze nevyjádřil. Protest budí sympatie i antipatie, ale prakticky nikomu není lhostejný. Přátelé, chci vás ještě naposledy pozvat do Prahy. Nejde totiž jen o těch 1000 traktorů, i když právě díky nim velká média nemohla mlčet. Byl bych rád, aby zemědělci zažili, jaké to je, když mají sympatie veřejnosti. Přál bych si, aby to byly obrovské sympatie, skutečně obrovské veřejnosti. Aby viděli, že tu není jen vláda, která jim nakládá další břemena, ale jsou tu i lidé, kteří si jejich práce váží a chtějí, aby české zemědělství zůstalo v domácích rukou. Přál bych si, aby bylo na první pohled vidět, kterých je víc. Zítra se ukáže realita všeho, o čem jsem psal. Vzdušné zámky se promění na skutečnost. Zítra se všechno stane a už není nic, co bych mohl dodat. Cezar právě překračuje Rubikon a teď už se jen projeví, co se udělalo dobře a co se udělalo špatně. Zemědělci, odboráři, veřejnost, zítra se všichni ukážeme před národem i před kamerami. Budu u toho a napíšu, co vidím, bez příkrás. Já osobně budu na Malostranském náměstí zhruba od 11. nejpozději od 12 hodin. Buď mě najdete blízko pódia, anebo blízko toho platanu, který tam roste. Budu tam až do závěrečné tiskovky v 8 večer. Jen si v mezičase odskočím na pódium s krátkým projevem. Po zbytek doby vám budu k dispozici a rád si s vámi podám ruku. Myslím, že si budeme mít co říct. Závěrem mi dovolte, abych poděkoval našemu premiérovi i ministru zemědělství. Jejichž dehonestační výroky se zapíší do dějin jako jedny z nejstupidnějších. Právě jejich řeči pohnuly veřejným míněním na stranu zemědělců a díky nim má protest podporu i od těch, kterým byla tato problematika naprosto vzdálená. Jen hodně kovaní režimní redaktoři z toho nezvraceli. Nemohu ani opomenout jeho pirátstvo Hřiba, náměstka pro dopravu a jeho dvojí metr ohledně blokování magistrály 30 ekošílenci, což bylo správné, nezakázatelné a policie to měla posuzovat velmi schovývavě. A blokování magistrály traktory, což má být krajně nezodpovědné, odsouzení hodné a policie má být maximálně přísná. Musí to být radost mít takového Hřiba ve vedení města. Co, Bohuslave Svobodo? Díky všem, co jste nás v uplynulých 2 týdnech povzbuzovali, podporovali a dodávali nám odvahy. Díky za všechny dopisy, maily, vzkazy, zprávy i telefonáty. Díky za veškerou pomoc při koordinaci, díky za schovývavost, když vládl chaos a díky za pevné nervy, když chodili protichůdné informace. Díky za výdrž. Výdrž a znovu výdrž. A na úplný závěr musím poděkovat TV Prima.
Když jsem se včera díval na zprávy, měl jsem po dlouhé době pocit, že se dívám na skutečné zpravodajství a ne na agitku. Nevím, co se tam u vás stalo, ale v našem mediálním zatuchlém rybníčku to byl svěží vítr.